Čau, já jsem Patrik a dneska se koukneme na to, jak z jednoho jediného samplu udělat celou písničku. A používám Ableton Live, což je můj naprosto nejvíc oblíbený program na tvorbu hudby. A jaký ten sample jsem použil? Tolik odhodlání v jednom zachrochtání. Z tohohle jednoho samplu uděláme tři základní bicí. To znamená hi-hatka, snare a kopák. Ten sample různě transponujeme výš nebo níž, aby jsme dosáhli toho, že kopák zní prostě víc hluboko a hi-hatka zní víc nahlas. Samozřejmě jsem myslel, že hi-hatka je frekvenčně vejš, ne že je víc nahlas. Patříku z minulosti! Součástí téhle skladby jsou ještě další tři stopy navíc. Jedna je basa, kterou jsem vytvořil díky v podstatě spoustu saturace, EQčka a spoustu komprese. A další je fill, což je ten úplně původní sample, který je akorát různě nasekaný, aby prostě v té skladbě se něco dělo a nebylo to tak nezáživný. A poslední je naprosto famózní hlas pana prezidenta Zemana, který jsem použil prostě jako rap nějakého svého druhu. Že bych velice mě potěšil jakýsi pornoherec Hillary Clintonové. Milí přátelé, naplněný život. Nemám nic. Doufám, že se vám tohleto strašně líbilo. Pokud se vám to líbilo, dejte like, dejte odběr, komentujte a všechno tohleto. Pokud ne, víte, co máte dělat. A pokud byste chtěli si s touhletou písničkou sami hrát, abletoňácký soubor jsem dal do popisu videa a můžete si ho stáhnout z mýho Dropboxu. Takže čus!